minulém dílu Beer Master Česko proběhl velký výběr, založený na senzorickém testu, při němž museli soutěžící správně určit 6 pivních vzorků. Nepoznat nic, to Beer Master prostě nemůže. Z něj dál postoupila 12 šťastných, kterou však porota rozdělila na 2 týmy a zadala první soutěžní úkol letošní série. Budete muset připravit to správné pivní menu pro tento podnik. Tým B nestihl v časovém limitu své pivní menu sestavit ani vybrat zástupce v týmu domluvených pivních stylů. Už to bylo takový, že jsme vybírali jenom náhodný piva. A navíc Dominik vstupuje do eliminačního souboje bez piva, které by si sám vybral. Dlouho se tam zasekli a máme jenom 5 piv, no. Proto tým pokračuje v soutěži eliminačním soubojem. Kdo jako první z finálové 12 soutěž Beer Master Česko opustí, uvidíte za chvíli. Vítejte ve druhém díle soutěže Beer Master Česko. Vítáme ty, kterým to nevyšlo, těm netleskáme. Teďka jsme v eliminaci, tak uvidíme, no. Zatleskejme těm, kterým to vyšlo. A co vás dnes čeká, vám představí Aleš. Bojujete o titul Beer Master. Měli byste umět nejenom se vyznat v pivu, sestavit pivní menu a pivo dobře čepovat, ale měli byste k němu umět připravit i nějaký dobrý pokrm. A ten pokrm bude tatarák. Nejím tatarák, nejím syrový vejce. Když proci první řekli, že budeme dělat tatarák, tak jsem měl radost, protože to beru jako výzvu a vůbec se toho nebojím. Já jsem si docela pevný v konflacích, myslím si, že tatarák zvládnu. Tatarák patří k těm technicky jednodušším, ale z pohledu ega, z pohledu profilu, konceptu restaurace, možná k těm nejtěžším, protože tak, jak každý rozumí pivu v Čechách, tak každý rozumí tatarák. A ten tatarák promýšlejte tak, aby se hodil k tomu vašemu vybranému pivu. Namíchat tatarák tak, aby pasoval k pivním stylům, které byly vybrány, bude mnohdy dost těžký. Mám špatný pivo na párování, takže to bude totální průser. Stali jsme za úkol spárovat to naše pivo s tatarákem, jelikož já ještě žádný nemám, tak úplně na tím nemůžu ještě ani přemýšlet. K tataráku bych nechtěl dostat nějaký silnější stout, to by bylo těžký. V minulém díle byl Dominik členem toho méně úspěšného týmu a on to tam odnes úplně nejvíc, protože si nestihl vybrat svoje soutěžní pivo. Ten, kdo nevybere, tak ani nemá, takže dostane přidělené pivo. Co si myslíš o pivu, které ti bylo přiděleno sem? Je to kyseláč a proto jsem původně měl jít, takže za mě dobrý, já jsem spokojený. Máš odvahu, tak hodně štěstí. Dostal jsem višňový kyseláč a k tomu z mýho pohledu je těžký napárovat tatarák nějakým stylu. Během času 4 minut po odstartování si ze surovinového stolu naberete maximálně 6 ingrediencí, 6 surovin, které do svého nápaditého tataráku přimícháte. 4 minuty. Ne, že si to budete 4 minuty rozmýšlet a pak vyrazíte. Co si ulovíte, to si ulovíte. Jakmile něco zapomenete, už se nebudete smět vracet. A důležité je, že při prezentaci nám nejenom odprezentujete tatara, ale i váš pivní výběr tak, aby to co nejlépe se k sobě hodilo ve smyslu pivního párování. Musí to být nejlepší tatarák ve vašem životě, takže zapomínejte, jaký tataráky jste jedli, aby se nevyrobili nějakou pátou cenovou skupinu. Musíte taky přemýšlet, jak to bude vypadat na talíři. A pozor, pochopili jste to tentokrát?
Ano. Ano. Druhý tým čeká eliminace ve formě tataráku. Myslím si, že výroba tataráku bude složitá v rámci toho, jestli budou párovat ten tatarák s tím pivem, který se vybrali. Ne všechno se dá k tomu tataráku napárovat. Budu extrémně přísný. Zároveň se budu snažit být otevřený k tomu, co vymyslí soutěžící, protože když někdo opravdu trefí ingredience, tak to může velmi překvapit. Čas začíná právě teď! Vybrali jsme záměrně hodně surovin, aby byly možné napárovat ke možná i všem pivním stylům. No, na pár soutěžících už bylo vidět, že to párkrát dělali a že mají v hlavě jasno a šli na jistotu. No, někteří tápali, zmatkovali. Ty suroviny bylo těžké vybrat, protože jelikož jsme tam se byli všichni najednou, tak v tom byl takový zmatek, že všichni si něco už brali, něco už tam třeba nebylo ani. Takže muselo se to všechno dělat za pochodu, přemýšlet nad tím trochu, jak to vyvážit, aby to k sobě sedělo, párovalo. Kdybych samozřejmě vybíral první tři suroviny, tak šel bych najisto. Byla by to sůl, pepř a vajíčko. No a těmi třemi zbylými surovinami bych se snažil vyprofilovat chuť tataráku tak, aby se hodila k tomu pivnímu stylu, který jsem si vybral. Jako tatarák, tak jsem tam zvolil ingredience a jako takový dvě jako na zvýraznění chuti byla majonéza a kyselý okurky. Já jsem si v rychlosti, kterou jsem měl, šáhnul jsem po prvním, co mě padlo do oka. Zbývá vám poslední minuta. A nezapomeňte na tu přílohu. Bylo možnost si vybrat ze buk suchou topinku, topinku na oleji, hranolky, chlebový čipsy, anebo surový chleba. Čas běží, pánové. Riskoval jsem tím, že jsem použil styl asijské kuchyně. Rozhodilo mi trošku, že jsem si vzal špatný ingredience. Sůl, pepř, horčice, kečup, majonéza a kyselý okurky. Vůbec nevím, kamo. Časový limit jste stihli. Gratulujeme vám. Tak Dominiku, jaký suroviny do toho svýho tataráku přimícháš? Jak máš ten recept namyšlenej? Chci to udělat ten tatarák, ať je do kysela. Ať tam hrajou různý chutě, ať je to spojený v jednu chuť. Tuní toho tataráka do kysela. Tyhle, to je cesta do pekel, podle mě. Roberte. Tak vybral jsem si základní suroviny. Sůl, pepř, kečup, horčici. A k tomu jsem přidal citron a petržel. Je to kvůli tomu, že právě mám takovou letní apu, která je i celkem hořká. Jelikož jsou v tom chmely, které vedou do citrusova, tak jsem vybral ten citron. A chtěl jsem to nějak nakombinovat tak, aby to do sebe sedělo. Letní IPA, klasický suroviny, tady je to sázka na jistotu. Řekl bych trošku nuda, ale k té IPě to bude pasovat. Já nevím, jestli nás to bude bavit. Jak se na ty suroviny koukám, zdá se mi, že tam jedna a to zásadní surovina chybí. Kam schovala vajíčko? Tomáš vybral jaké suroviny? Moje pivo je kamenický zabiják, je to doppelbock 18 silnější, víceméně sladový pivo, takže jsem zvolil variantu tataráku trošku taky do kysela. Mám tam pepř, majonézu, kečup, horčici, kyselou okurku a tady jsem pohodil jenom trošku jarní cibulky na ozdobu a to se asi dá taky počítá. Tak, se počítá. Ale mělo to být jenom na ozdobu, tak to... To se počítá. To tam taky, pardon. To je ingredience. Ale nemělo... Bylo to na stole, bylo. Jasně, no, nemělo to být v tataráku, to je jedno. A co sůl? Sůl tam mám taky, ale jenom trochu, snažil jsem se to... A není těch suroviny jak moc? Mělo jich být čest? Já jsem tam totiž ještě si přihodil jako na garniš nějakou jarní cibulku a tak. Tyhle, on si snad myslel, že si toho nevšimne. Tak to já, jestli dobře počítám, tak jich je 8. Tak je tam jsou dvě navíc, Tomáši. Proto ta si toho všimla? Tak samozřejmě nervozita hraje svoji roli, ale i v té nervozitě si myslím, že do 6 by měl umět napočítat každý. Jo, já jsem měl v plánu tu horčici s tou cibulkou dát na stranu, to už jsem někomu promýšlel. Jo, jasně. Chtěl jsem to jenom takhle seškrábnout ze zhora a dát to na stranu. No. Co s tím budou jako dělat? No, jestli mě nechají pokračovat dál? Ale myslíš si, že to udělal schválně, anebo to bylo ve stresu? Myslím si, že v boji může být správná varianta. Za pokus o podvod tví kolegové rozhodnou, kterou surovinu budeš muset z těch svých vyndat. Ale prosil bych tu horní, když tak byste si mohli vybrat. Hele, jako kdyby bylo na nás, tak jako jde pryč okamžitě, jo. Ale
Mně nepřijde vůbec špatný si jako vyzkoušet tu jejich soutěživost, ale jo, uvidíme, co z nich vypadne. Tak co? Čas vám běží. Jo, když to chce. Jinak to rozhodneme my. Budeme brci. Nebudeme č***ci. Už asi víš, co to bude. Tak, máte verdikt? Máme. Tady převážně navrhovali horčici, protože jich chce, aby mu zmizela. Já bych mu vzal asi to koření. To koření by mu ublížilo asi víc, podle mě. Co to nebylo moc in. No a když má dvě navíc? I to pivo bych mu zibral. Tak rychle, nebo to rozhodneme my. Horčice a? Horčice a? Tak cibulku. Právě teď měli soutěžící úžasnou příležitost zbavit se potenciálního soupeře. Oni mu to sežrali, ještě jsou s ním solidární. Projevili tam nějaký charakter, nějakou týmovost, jako klobouk dolů před nima. Tak běž to nabrat znovu. No, já bych ti sebral sůl teda, jako. 4 minuty běží teď! Jsem rád, že jsem to nebyl já, že prostě jsem nebyl pod takovým tlakem na to, abych prostě zapomněl, že tohle nemůžu. Tak to, že někdo porušil pravidla, bych asi nekomentoval. Tak prosím tě, jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, jo? Jo. Honzo, ty jsi říkal, že ti něco chybí. Není to náhodou sůl? Aha, tu pohádku sůl a zlato neznáš. Já jsem spíš šel do toho obrazu, jako aby se to hodilo k tomu pivu, aby to bylo letní svěží. Ale ta sůl, tak to jsem věděl, že bude průser. Prostě mám citrusový pivo, trošku navoněný tím chmelem citra, tak to udělám prostě do svěže. Nebudu to zatím prozrazovat, řeknu vám to potom, nebudu radit. No, tak to osladíme, ne? Tatarák bez soli, to nejde. Ten bych fakt teda jíst nechtěl. Petře, ty? Sůl mám. Já mám jako pivo s obrovskou IPU, která je hutná, silná, a proto to zkusím napárovat s tatarákem, který bych chtěl udělat svěžejší za použití avokáda. Krištofe, ty máš asi sůl, ale kontroluješ to prkínko taky pohledem. Nechybí ti něco, nebo jsi vybral vše, co potřebuješ? Všechno, co jsem potřeboval, tak mám. Jestli se mi to povede, ani nad tím nějak nepřemýšlím, buď se to povede, nebo ne. Takže scénku s podvodníčkem máme za sebou a můžeme tu soutěž konečně rozjet. Vaše eliminace začíná právě teď. Dnes tady budeme testovat kreativitu a talent soutěžících na to, jak napárovat pokrm s pivem a na to, jak to bude vypadat na talíři. Tomáši, nemáš náhodou v tom tataráku hořčici? No, mám. Ale sedm mám 6. No a nevyloučili ti náhodou z receptu tvoji spolusoutěžící? My udáváme. Ale jsem měl, no to jo, ale já jsem pak pochopil, že to mám od znovu. Zastavujeme čas. Pořád bych si nemyslel, že to dělá záměrně. Je to fakt i o tom stresu, který na place je. Děláš si z nás už prdel. To ne, ale jste jako vyloučení a pak jste řekli, že to bude jinak, my to necháme. Skandál normální. Tam to znova, no. Ten chlap je neskutečně šikovnej. Oni mu zakážou jednu ze surovin, zakážou mu horštici, dají mu druhou šanci a on si ji tam zase vezme. A tak... Dáme mu ještě šanci, nebo si to zjednodušíme? Jednou něco podělat stane se, ale podruhý se podělat na stejnou hromadu, to už se umění. Tak už jsem si říkal, je, to je zase druhá chyba, to už asi jako neustojím, to už nezvládnu. Tak... A tak kudo, to schválně nebo je blbej? Vyhodit ho, nebo to přehlídnout? Hele, já mám nápad, že bychom každému jednu surovinu taky přidali, jakože se mi hodí ta sůl zrovna. Dostali jsme se do dost zamotaný situace, ale jako naprosto nejlepší strategii vyhodnotil Honza. Jeho trik s tou novou surovinou obdivuju teda jeho taktický myšlení. Protože bez soli by to mohl zabalit rovnou, to by ani nemusel míchat. Dobře, bereme nápad, můžete si vybrat jednu surovinu navíc. Pojďte ke stolu. A k nám čelem si vyberte jednu surovinu. A Tomáš se zatím bude koukat
na to, co vyberete. Dneska jsem se trošku naloženo dostal já, no. Já vím, co si vybere Honza. Hořící, bo. Hele, kdo nehraje, ten nevítězí, jo. Zahrál to podle mě dobře, ty jo. Zachránil si zadek. Když Tomáš si dodal jednu ingredienci navíc, bylo to nemilý, ale myslím si, že to neudělal na schvál. Prosím vás, jednu. Všimněte si souhry těch dvou brňáků. Dominika a Roberta. Podle mě vajíčko. Dominik požádá Roberta o vajíčko. Jo, vajíčko si zapomněl, no, tak jasně. To... A Robertovi v tom okamžiku dojde, že ho tam nemá. Takže váš čas běží teď! No je vidět, že někdo už ten tatarák dělal. Někdo se s tím teda vyloženě podle mě patlal. Vyděsil jsem se, když jsem viděl Roberta, jak tam se chlístnou celý vajíčko i s bílkem. Už jsem se viděl na latrině někde. Já osobně nesnáším tatarák. Tahle inkompetence moje mě říkala, že to prostě nemůže projít. Roberte, jsem rád, že jsi to uvědomil. S tím vajíčkem. Co máš přesně na mysli? No, že do toho tatráku patří zejména žloutek. No, mohla to být naše poslední hodinka v této soutěži, protože takový syrový bílek, to fakt jíst nechceš. Tak tohle mě baví, teda. A když už budete mít tu ukrutnou radost, že se vám to povedlo, tak já byste to kydli na ten talíř jako kejdu, jo? Půlka času je za vámi. No, když jsme jim radili, jak si pospíší kledníci, tak taky nedbali, no. Uvidíme. Budeme hodnotit samozřejmě chuť i to, jak to vypadá na talíři, ale pro Beermastera je samozřejmě úplně nejdůležitější, jak to bude ladit s tím pivním stylem, který asi zvolí. Roberto, nezapomeň na citron. Pánové, čas se blíží. Poslední vteřiny. 4, 3, 2, 1, konec! Když jsem dokončil tatarák, tak jsem si okamžitě myslel, že poletím. Já se úplně nejvíc bojím toho, jak dopadneme, až ty všechny tataráky ochutnáme. To bude průser. Máte po svých výkonech tatarákových a teď vás čeká hodnocení poroty. Tomáši, ty jsi celkem vyznamenal. My bychom rádi ochutnali, jestli ta chuť aspoň dohnala ten výkon trochu. Blíží se k nám Tomáš a já vidím takový divný patvar, spíš burgerový. A začalo se mi dělat skoro blbě jenom to nes. Moje pivo je teda Doppelbock, což je německý pivní styl. Pivo je silnější, 18 stupňové. Je to pivo slavnostního typu, většinou se pije na Velikonoce, na Vánoce. Vyznačuje se výrazně sladovou chutí, jemným řízem a jemnou hořkostí. Co se týče mého tatráku, tam jsem se rozhodl pro kontrast chutí vlastně sladová a kyselá. Na tatrák jsem použil nějaký takový klasický suroviny, takže mám tam sůl, pepř, horčici a kečup. A jako takový výraznější, tak tam jsou kyselý okurky a majonéza. Dobrou chuť a na zdraví. No, musím uznat, že to tvoje patláma nakonec nedopadlo až tak úplně podle toho, jak to vypadalo. Ta kombinace toho Doppelbocku s tou majonézou a s tou chutí tataráku mě vlastně přišla jako docela fajn. A dobře k tomu seděla ta kyselá okurka. Nic mě nepohoršuje. Děkujeme. Honzo, pojď k nám. Myslím, že ta sůl mi pomohla, ta by tam fakt chyběla. Ten talíř, to je rodeo, tyjo, tam je úplně všechno. Mně to zachutnalo během vaření nebo přípravy. Je to vlastně dvakrát nachmelená IPA, 17, velice silný. Evokuje toto léto, takže jsem rozhodně věděl, že potřebuju k tomu nějakou limetku. Ta tam nebyla, vzal jsem citron, avokádo, nakonec jsem trochu avokáda smíchal do toho tataráku, dal jsem tam jenom sůl. I k těm hranolkám bych jako měl nějakou takovou cestičku. To je Honza, to je
pohádkář, vypravěč, ten podle mě nám řekne cokoliv. Protože tady nějaký ten chmel citra a ještě je tam nějaký jeden, tak jsem si říkal, že to je Nový Zéland, Amerika a tohle z toho někde. Jaký ještě teda? Já ho neznám z hlavy, ale Azazánu, odkaď to je? To a fakt, no, odkaď je? On nám tady prezentuje pivo a my si pořádně nepřečte názvy chmelů. Ani neví, že tenhle ten exotický chmel existuje. No, čte to Azazáno nebo Azazelo, přitom je to Azaka z Ameriky. Tak tam to baštěj, jo, buď s rybama nebo normálně, no tak jsem to zkusil. I Američani tomu říkají French fries, tedy francouzský, potažmo belgický hranolky, takže to není nic typicky amerického. Ta prezentace je taková trochu na mě jalová. Na můj vkus už hodně pouťový. Proč avokádo, Honzo? Mně se to líbí, jako já ho mám rád a prostě přijde mi to jako zase takový letní, lehký, svěží, stejně jako by mělo být to pivo, který sice je 17, ale je takový jako svěžejší. A co musím uznat, že to maso má chuť masa, moc si s tím moc ho neskazil? Nedá se říct, že by bylo všedný. Jediný, co mě tam fakt nesedí, jsou ty beraní rohy. Taková znouzecnost, co jsem tam viděl, říkám, hele, super, to tam udělá nějakou barvu. Buď měl štěstí, já si myslím, že to neplánoval, ale vyšlo mu to. Bych jsem čekal víc hypu, ale jako neřekli úplně tu chválu, kterou jsem chtěl. Dominiku, ty jsi z jakého regionu? Já jsem z Brna. A v Brně to děláte bez topinek, jo? Zvolil jsem schválně topinky na sucho, aby to nebylo moc těžký, protože nemám těžký pivo, mám lehký pivo. Taková brněnská prezentace jídla, ale Brno udává trendy. Pivo vlastně mám dle vašeho výběru, za to děkuji teda. Je to višňový kyseláč, je to 13, je lehce pitelný a je to, ty višně tam jsou dost dobře cítit, je to hodně to kysela. Aby to hrálo do chutě s tím pivem, takže jsem zvolil variantou kyselou. Byli jsme jenom 6 ingrediencí, takže cibulu jsem nahradil nakladanýma kyselýma okurkama. On Dominik asi sázel na to, že kyselá a kyselá, že to půjde k sobě, ale ta kořenitost mi přetloukla ty višně a tu ovocitost toho piva. Mě osobně to nahodilo. Kyseláč s tatarákem do kysela prostě vůbec nezafungoval. Děkujeme. Abych to neměnil, abych to nechal tak, jak to bylo. Já jsem s tím byl spokojený. Roberte. Jako první vám samozřejmě naliju, abyste věřili všemu, co říkám. V eliminaci jsem si vybral na tatarák basic suroviny a nějaký přídavný. Ty 4 basic prostě byly sůl, pepř, kečup, hořčice. A do toho jsem přidal citron a petržel. Na základě piva, které jsem si vybral, jsem vlastně vytvořil takový svěžíší tatarák k tomu pivu. Je to z krnovského pivovaru, nachmelená opice. A je to San Apa. Jak odprezentoval pivní styl, tak to se mi líbilo, bych řekl, jako nadstandardně, to bylo dobrý. Má v sobě celkově 4 chmely, Amarillo, Mosaic, Summit a Cascade, takže jsem z toho usoudil, že to bude trošku do hořka, trošku do freše a zároveň 4 slady, takže je to plnější pivo na chuť a k tataraku neúplně ideální, ale i tak jsem se prostě pokusil. Takže na zdraví a dobrou chuť. Bylo vidět, že si možná věří, nebo se to dobře naučil, jako to ještě poznáme, ale to mu vyšlo, takže prezentace piva dopadla na takovou skoro jedničku, jedna mínus. Tady je to jednoduchý a přitom nápaditý jezky. Byl takový, jak jsme zvyklí, čistá masová chuť, krásně prosvěžená tím citrusem, který mi pěkně ladil s citrusovostí toho piva. Děkujeme. Děkujeme. Krištofe, pojď k nám a představ nám svůj výtvor. Konečně vidím na talíři něco, co alespoň z dálky připomíná gastronom. Moc si přeju, aby to i trochu chutnalo. Vylosoval jsem si tmavé, svrchně silné kvašené pivo, extra Irish stout. Tohle to těžkotonážní pivo, nejsem si jistý, jestli je to vůbec párovatelný. Tatarák jsem kombinoval tak, aby jsme potlačili lehce alkohol. Dělal jsem to do asijské kuchyně, tam přidaný teriyaki, citronová šťáva, pálivá paprika. Zkombinovat Irish Stout s tatarákem, kde je teriyaki, kdo to bych nešel,
snad vám bude chutnat. Zariskoval jsi trochu? Tady asi jiná volba úplně nebyla. Jsou tam kakaový boby, takže jsem musel riskovat. Dal jsem tam chili, citron, pepř, sůl, avokádo. Jenom jak jsem slyšel ty suroviny, tak jsem si říkal, jestli chlapec trochu nepřekombinoval. Tak je měl nejhezčí design. Ale samozřejmě jsme si říkali, že tady bude otevřená moderní restaurace, tak jsem to chtěl pojmout moderně. My jsme vybrali teda trochu punkový menu s týmem, takže tak jsem pojal i ten tatarák. Myslíš, že ta verze tataráku by frčela v hospodě? Tak nebyl moc na výběr tady k tomu pivu. Samozřejmě, kdybych to pároval s jiným pivem, tak tam šlo udělat něco jiného. Za mě nejlepší prezentace pokrmu s tím pivem. Mě osobně to moc neladilo. To se nespojilo. To byly dva světa díly a rozdělený oceánem. To prostě nezafungovalo. Děkujeme. Petře, pojď mezi nás. No, vidím Petra, jak se blíží s tím svým magickým nadekorovaným prkínkem. Ty bláho. Letající talíř. Něco takového jsem ještě v životě neviděl. Hned vysvětlím celý koncept. Problém si myslím, co měl hlavně Aleš, byla prezentace toho jídla. Připravil jsem si pro vás tady tu kombinaci. Pivo, jedná se o vlajkovou loď, myslím, tohoto vlastně pivovaru Obora. Proč jsi z toho vyrobil tu přejetou žábu? Co to mělo? Snažil jsem se, aby to do té letní dovolené to létos, takže aby to mělo trošku připomínalo sluníčko. Prostě já bych si tohle nekoupil. Něco jako na asijském tržišti byste si plno věcí nekoupili, tak já bych si tohle nikdy nekoupil. Ale je pravda, že by to mělo být trošku jinak. Umím uvařit jídlo, který chutná, ale neumím udělat takovou tu prezentaci, aby to bylo na první pohled lákavý. Ty plátky by tam měly být spíš vedle toho, aby to bylo na svojí hromádce, aby se to dalo kombinovat, kdo jak chce. Když to ví, proč to tak neudělal? Kombinace avokáda, masa, vybraného piva, za mě výborný. Takže skvělý gastronomický zážitek pro slepce. Díky. Takže máme za sebou první eliminaci letošního Beermastera. No, já se toho cvičení dost bál. Vizuální stránka šílená. Nebylo to dobrý, ale na druhou stranu ty chutě mě překvapily, protože ty zas až tak špatný, až na výjimky nebyly. A jsme připraveni vyhlásit výsledky eliminace. Ale ještě, než tak učiníme, máme takovou důležitou informaci. Tým A, který to měl dnes jednodušší, mezi tím hlasoval o jednom z nich, který při výběru pivních stylů pomohl týmu nejvíce. Největším podílníkem asi, tak si myslím, že Ozzy. Ozzy. Tomáš. Největší přínos byl za mě asi Ozzy. Myslím, že Soňa třeba. Nejdůležitější podle mě Ozzy. A tím, který dostal v rámci týmu A nejvíce hlasů, je Ozzy. Ozzy, ty získáváš celkem zajímavou výhodu, protože tímto máš imunitu a nemusíš se účastnit dalšího kola soutěže Beermaster Česko. Gratuluju. Děkuju. Pánové, tým B, podělali se to už na začátku. Nestihli jste to. Dominik nestačil nabrat pivo. Ty vaše tateráky nebyly špatný. Ale nebyly úplně michelinský. To nebyly. S Lubošem jsme se překvapivě shodli na tom, který dva nám dnes připadali nejhorší. Krištof. Ne. Tomuhle pivnímu stylu se zrovna tatarák jako vůbec nehodí. A Dominik.
naladilo mi to, byl jsem zklamaný. Furt jsem nějak tomu věřil, že úplně dneska není ten den, kdybych měl odjet. Kdybych teďka skončil, kdybych vypadl, tak si myslím, že přijde soutěž o dobrýho člověka, dokážu dělat zábavu. Bohužel dnes opouští soutěž Beermaster Česko Dominik. Děkujem, snažil jsi se. No, já se z toho klipu hodně rychle. Já si myslím, že večer nebo zítra ráno už budu dobrý. Nic už ti s tím teďka neudělám. Když jsem slyšel jméno Dominik a ne svoje, tak samozřejmě to za mě všechno opadlo. Je nás míň, no, a bude, takže musíme se tomu přizpůsobit nějak. To, že vypadl Dominik, mě samozřejmě mrzí z osobní stránky hlavně. Ta soutěž je krutá. Soutěž, ta bude krutá i v příštích kolech. My vám gratulujeme k tomu, že zůstáváte s námi. Prosím, odeberte se dál na balkon a budeme vám držet palce i v dalších kolech. Soutěž se jmenuje Slepá mapa pivovaru. Teď! No, já to mám hokej. Tak radši riskuj a jednej. Běží vám posledních 5 vteřin. No, zase jsem nestíhal čas, samozřejmě. Tak. Ochutnával jsi to? A co tady ty kvasinky dělaj? Žerou cukr, s***u, alkohol, ne? Stokrát už jsem to říkal lidem, nikdy to nevím. To neposlouchání instrukcí se nevyplácí. Tohle bude eliminace, jestli se ten nenajde ještě větší trouba teda.